Tak, nazdar, lovci monster. Vítejte, vítejte. A já jdu znova, bohužel znova, na Belzebuba, lomeno Beetlejuice, lomeno Betelgeuse. Teď jsem na něm byl. Udělal jsem si SOS Flareu, protože ho nechci lovit sám. Je to hrozný oprus s ním. A... Uragán. Uragáne, nikoho nezajímáš. Připojili se mi tři hráči a jeden z nich se dvakrát nechal feintnout, jako zabít v uvozovkách. A mně se pak stalo, že jsem takhle běžel za potvorou, která už měla lepku, ten Betelgeuse. Měl lepku, oni do něj řezali, já jsem takhle les. Ze zadu se ke mně přikutálo ten uragán, začal na mě rolovat, ale já jsem ho vůbec jako neviděl. Jo, prostě ta kamera ho neukazovala, že jo. A současně jsem nemohl líst nahoru, protože jsem byl chycený, tak jsem nemohl ani rolnout. A on mě tady zabil. Tak, Snake se svým kompaňonem se připojil. To je sice hezký Snakeu, ale zatím ještě nemáme nalezenýho Betelgeuse. Někde lítá a já nevím kde. Takže já tady budu nejdřív takhle pobíhat a hledat ho. Super. Tak, jdem na Belzebuba. Hele, tamhle. Už tam přistává. Trochu, no dobře, no, tak si zařvi. Trochu připomíná toho Zoraham. Ty koso. Jo, jako je to drsňák, no. Trochu připomíná toho Zoraha Magdarose, co? Tím, jak má takový ty... Ježíš, ten kocour jeho, to je božán, co to dělá? Já si ani neudělám to kombo, abych měl nabitý. Tyjo. Ne! Já jsem měl to vajco přímo před čumákem. Jsem pomráčený a hořím, to je úplně nejlepší. Tak. Žhaví ty vajca pod sebou. Dobrý, teď se mu schodil já, řekl bych. Mu trošku načechráme, o, tak asi kloáku v tomhle případě. Ty koso. No, to asi nemusel jsem se léčit. On mi hlavně kocour letí s tím, s... jako když to potřebuju, tak nepřiletí a když se sám sebe léčím, au, tak prostě to zdabluje a úplně zbytečně to promrhá tu.
Dobrý, Beetlejuice odlétá pryč. A nemyslím si, že už bychom končili. Tak, kam letěl? Vidí samý hvězdičky a já vidím ohnivá vajíčka. No, ty jo. Je Angelus Dominus, ten byl posledně na tom questu se mnou. Ale cože, už jsme ho zabili? To udělal ten s tím lukem, tyjo, ten mu dával strašnou čočku. Tak to bylo hodně hustý. A kde je mrtvolka? Tamhle. Tak to... ještě zaražený hlavou do toho. Tak to se teda fakt povedlo. Jo, to je ten talon, z těch se vyrábějí ty talismany na útok a na obranu, ale ty já už mám. Co máš? Jo, Snake má jenom takovýhle obyčejnou zbroj, jo. No vypadá jak Snake z Metal Gear Solidu, ty jo, taky takový střepatej, divnej. Tak. To se povedlo, ale teda vůbec jsem se nepřičinil o to, abychom to, nebo abych to dostal já, ale pomohli mi fakt jako ty borci. Co jsem tu dostal? Crisis. No, pak tam mám nějaký vedlejšáky, kde už zase mám lovit jako potvory, který už dávno známe, takže to natáčet nebudu. A pak se půjde na Elder Draky. Ale to až někdy jindy. Tak, já se... Podíváme se ještě, jak vypadá zbroj tady z toho vaječného bombardéra. A pak si dám poraz od toho. Jo. Special assignment food chain dominator. Ten je... To jsou takový jako občasní questy, který jenom jsou časově omezený a pak vám zase zmizej, když je nesplníte. Ale já teď nevím, kudy se do něj leze, jestli bude v eventech? Ne, tady, special. Jo. A teď jsem měl i, že jsem opakoval toho. Zoraha Magdarose. Jednou mi to tam přišlo, ten quest, a po, já nevím, hodině mi to zmizelo, co jsem udělal, já nevím, pár koleček a ne, jako nevšímal jsem si ho. A teď mi tam přišel znova. A tohle je něco podobného. Ale mě se na Bokurčáka jít nechce. Tak. Ještě ten paliko, jak se tam furt modná s tou kostí, tak. Takhle si nějak srovnám svou asasínskou kápi a obrněnou podprdu a rozloučím se. Mějte se hezky a zas někdy. Čus.
Příště vlastně teda, až to budu natáčet, ty vedlejšáky natáčet teďka už nebudu. A příště pak už se půjde na Elder Draky. Jak se úplně vykulila, ty jo. Což je Elder Draky, oh, mein Gott. A ten, všímáte si mě u skulárního čífa vzadu, co tam vyvádí, teď tam mlýnkem na pepř drásal a trýznil to maso. Taky kouká z toho nějak vykuleně ta moje holka. Ne jo. Nebudem to natahovat. Mějte se hezky. A dejte si třeba tamhle slaninu. Nebo nějaký kelbásy. Ovoce. Ovoce nikoho nezajímá. Maso. Maso je základ. Bílkoviny, tuky. I tady šéf dělá nějaký burgery, stejky. Nevím, jestli je to hamburger nebo placka nějaký sekaný, ono je to prašť jako uhoď. No, někdo to dělá z vepřovýho a někdo to dělá z hovězího. I z kuřecího jsou dobrý, no lepší jsou z toho. Z morčací, no, jak se to řekne? Krutí, z krutího, tak. A i z krutího. Ale tlačenku tam nemá. Ne, hlavně, že tam má humra, tyjo, aby měl tláču. Ale má spoustu masa a má klobásy, tomu budíš odpuštěno, že nemá tlačenku. Mají se ještě co učit Aziati. Rybu tady mají, jo. Hele, on tam nahoře chodí paliko, to jsem si vůbec nevšim. A ukrad tam trs banánů. Kam s tím schválně půjde, tak to ještě budem chvilku sledovat. Zalezl do nějakých dveří. Nevyleze někde tady dole? Asi ne. Možná tam vaří něco nahoře. Jo, tamhle zase šel další. To je hustý. To se mi hrozně líbí, jakože se tady furt něco děje a žije to vlastním životem. Byť se to teda opakuje v různých sekvencích. Si pak jenom pozorujete nějaký brouky někde. Hele, další. Jde znova. Odkud to sebere? Tamhle ze zhora určitě. Nějaký vidli. Jo, takhle on si to generuje. Aha, já myslím, že to se bere celý. Tak jo, budíš ti to přáno, kocourku. A s pohledem na masný ráj se už definitivně rozloučím. Mějte se hezky, čau čau, a příště budou teda, aspoň si myslím, už Elder Draci.